Tak a jedeme. Jeden z nejsilnějších rozběhů dnešního dne v kategorii 18+. Tyto dva borci si to rozdávají. Mezi se tady Robert Lupička celou naši ligu. Tomáš už má smotáno, ten bude více Dominika. No, no, tak pěkně, pojď, super. Takže tady to je opravdu to asi, který ze závodníků rozvrhne, to je opravdu rozvrhne síly. Dominik Matouš, SDH Železný Brod, Liberecký kraj, Půlce Hasič, běhá za tým HSP, za HSP. Pojď. Osobní spolupráci. Štuch, tři, dva, metr, zadej, hop! Máme tu taky Dominika Kaloře, trénuje čtyřikrát týdně, zhruba za tři roky. Největší úspěch je desáté místo na mistrovství. Tomáš už je na figurině, Dominik Dominik. Hočí na sebe. Hočí na sebe. Hop! Hop! Až na sebe. Pojď. Super. A Tomáš už je na figurině. Hoď Dominiku. Dělej. Pojď. Dobrý, dnes.
Parada, a cíl! A Tomáše v cíli.